Dneska tady začínáme prázdným týmem, ve kterém vůbec nikdo není. No a proč? Protože o tom, co v tomhle týmu bude, rozhodne 100x82 plus pack. Přesně tak, slyšíte správně, udělali jsme v SBCčku ten pack, který obsahoval 7 segmentů, docela vysoký ratingy a my uvidíme, co to vyplatilo. Každopádně z toho, co tam otevřeme, tak potom musíme složit tým a odehrát s ním pár zápasů. No ale ještě předtím, než to otevřeme, tak určitě zapomeňte hodit like, odběr, plus zvoneček, protože každý večer vychází nové videa. A do 22. září bych rád dal 20 000 odběratelů, tak mi pomožte a jdeme na to. 3, 2, 1, jdeme na to. Držte palce, tady se 100% ukáže tocka, protože futísky se neukazujou, no a je to Neymar? Ne, není to Neymar, ježišimaria, je to Davidson, já už jsem si myslel, že tady bude Neymar nebo aspoň Vinicius, ale je to Davidson, OK. No a tak to samozřejmě jdeme skipnout a podívat se, co tam na nás číhá dál. A hnedka můžeme vidět neskutečný počet tocek, já nemám ani jeden duplikát, no tak to je extrém, tak to si musím vyskrinovat, abych potom nezapomněl, co jsem tam měl. Ale jedeme dál, těch tocek, co je tady použitelný, Kim Min-jae na stopera by šel, Schlotterbeck taky, Gabriel Strefeza, OK, Sané, taky by šlo, Bergwijn, Fofana, Kolomuany, Bremer, Coman, Davidson, Brownhill moc ne, no, ještě tam může být nějaká dobrá futíska, ale z těch basic karet tady máme koho? De Gea, Trent, radši vyskrinu úplně všechny ty stránky, ať potom vím, co tam bylo, no ještě na konci můžou být ty speciální karty, že jo, protože je blbost, aby jsme tady měli tolik 82, no i když možná blbost to není. Ta další stránka by asi měla být poslední, ne, tak ta další je poslední a máme tady Seedorfa, Neuera, Getzeho a Bekra. Nám z toho nepadla žádná futíska, ach jo. Všichni ty hráči už jsou v týmu, no a my to jdeme pomalu poskládat. Samozřejmě si tady vyskládáme ty největší hvězdy a pak tím ještě musíme najít nějaký vhodný rozestavení, jak in-game, tak i to, v čem to budeme skládat. Kostra toho týmu zatím vypadá takhle, vypadá to, že tady Almada bude úplně ovchem, ale nedá se nic dělat. Na levý obečka tady padne Basic Jordi Alba, no a napravo vím, že jsme 100% měli Trenta a Mazraouiho, yes, je to Mazraoui a my tady docela tu Bundesligu máme, takže tam Mazraouiho určitě hodíme. Teďkom potřebuji ještě jedno SZ-ko a potřeboval bych ideálně, no nevím koho. Já jsem tam musel hodit Basic Sergi Dardra, ale že se samozřejmě koukneme na to, co máme tady na lavice, protože tady budeme mít podle mě docela dost karet. Jo, počkej, my tady máme toho Seedorfa, na toho jsem úplně zapomněl a toho samozřejmě taky musíme využít, takže Sergi Dardra zase jdeš pryč. A teďkom otázka, byl tam nějaký jiný golman kromě Davida De Gea? Byl, a teďkom otázka, který tady bude mít největší souhru a vypadá to, že asi Trap. Já tady ještě pomrknu, co tady máme a co bychom tam mohli hodit. Teoreticky Kabelu, teoreticky Goodwina na lávku a to tak jako pomalu vypadá, že je všechno. Žádný SOZ-ko. Máme tady Brownhill, ale podle mě tam nikoho z Anglie nemáme. Takže Brownhill tady bude sedět a radši si zahrajeme toho Almedu, nebo jak se jmenuje. No a to vypadá, že je všechno. Tady z těch gold karet asi už nic nevyužijeme. Tým je ready a rozestavení taky. In-game budeme hrát 4-2-2, no a zjistil jsem, že všichni naši 4 ofenzivní hráči mají 5-kový skilly, což je paráda. No a dokonce 3 z nich mají i 4-kovou slabou nohu a jenom Coman tady má 3-kovou. Z čeho mám největší strach, jak je ta obrana? Mazraoui, Alba, Trap, no snad to nebude nějaký extra velký průšvih. Nebudeme to ale dál okecávat a jdeme si zahrát Division Rivals teďkon už v září, protože v momenty to točím, tak už je 1. září, tudíž vám všem přeju krásný vstup do nového měsíce. Jenom bych chtěl říct, že za 3 týdny v tuhle dobu už budeme hrát EAFC. Teda to samozřejmě platí pro ty, co mají tu dražší verzi. Od EAFC ale ruce pryč, protože tady je první soupeř proti nám a v bráně má Donnarumu, Konaté, Cordoba, Carlos, Zidane, Mateus, Ronaldo, teda R9, spíš Govu, Messi, Jejda. No tak superová kamera netka na začátek, takže jdeme samozřejmě změnit naší kameru. Ten Almada je nějaký strašně malinký, ale to nevadí. Má nulovou souhru, ale bude určitě hbitej, mrštnej, bude výborný. Hele, Almada bude výborný. Almada, suprově, Neuer, Almada, Neuer, Almada, ne, tak ne, tady už je Roberto Carlos. Almada, Manuel Neuer, to je škoda, my jsme netka mohli jít do brzkého vedení, ale Manuel Neuer tady levačkou bohužel netrefil. Kingsley Coman opět na Neuera, Neuer, jeho druhá šance, tentokrát to levačkou vyšlo, Manuel Neuer a my vedeme 1-0 v 7. minutě. Manu de Vol, velká šance, to udělal hezky. No to ten Trap chytil Ernainovi, to si děláš srandu, Basic Trap, what a save, tady Haaland a opět Trap. Ale ještě doteď jsem úplně mimo z toho, co ten Trap chytil. Ajajajaj, tady to, Trape, co ty jsi za golmana, tak tebe jenom beru do Ačka, tady Haaland, to je nebezpečný, opět Trap. Jako Trapa jsem tady podceňoval, ale ten, co předvádí, tak to je něco naprosto neskutečného. No, tak Bremer tekon Haalanda asi úplně nechytí, ale snad tady máme břevno, dobrý dorážka, bohužel, přijít to muselo. Virgil van Dijk tady posílá soupeř do vedení a je to tak srovnáno 1-1. Ovšem tady kickoff glitch, Mario Götze, 2-1, Mario Götze. To jsem to ani nedával na zelenou. No, protože jsem to tady mohl špatně, ale vůbec nevadí. Bacha na tohle, tady je R9,
Jak to tady vymyslí Jarnán? Ježišmarja, tak ty jsi to spackal. Becker, výborně, skvěle. No a hele, Manuel Neuer. Ne, to je škoda, Manu de Vol. Počkej, je to je double škoda. Ale jako týpek proti nám je docela dobrý. Má dobrý tým a i ví, jak to hrát. Tady je Almada. Hele, Almada, něco tady vymyslíme. Něco neskutečného tady vymyslíme. Almada, Neuer. Fofana, tady je Seedorf, má bohužel. Jo, Mateus tady byl lepší. Tady už je Erling Haaland, ale náš Bremer, to je jistota prostě. Mario Götze, výborný zákrok do Donnarummy, který u mě byl strašně rychle. A výborně tak zmenšil úhel. Hele, a ten to nakopne jenom na Haaland, ale basic Mazraujíčko. Seedorf výborně vybojoval, Götze, on tam mluvnul, Götze, doraž to. To je smůla, my jsme unlucky. Ne, Haaland. Dobrý, není to dvojí trest, je to penalta a žlutá karta. Mateus versus Trap. Trap zatím docela hodně vychytal a Trap pokračuje, protože chytil penaltu a my tak stále vedeme 2-1, ale pozor na tyko na hlavičku Haalanda, tady to má Trap, výborně. Ne, Becker, Trap. Prostě Trap. No pokud něco nejsem, tak určitě v tomhle zápase nejsem lepší. Týpek proti nám má 9 střel, my 6 a týpek má 36 XG a my jenom 1,6. Je vidět, že Trap tady čaruje. Ale i tak jsme samozřejmě mohli ten jeden gol klidně jako vydat navíc, viď? Ajajajaj, R9, tady už Trap zasáhnout nemohl, kde byla obrana? Ale Manuel Neuer, já jenom běžím rovně, Manuel Neuer, bohužel ten Konaté, ten je strašně OP. Kámo, tohle z toho bych zakázal, nákopy na Haaland, kdo to má stíhat, já mám basic team. No a bohužel mi během jeho tý střely došly slova a my tak prohráváme 3-2. Ale já si myslím, že na to, že jsme v elitní divizi, tak jako dobrý, dali jsme 2 góly, já jsem třeba upřímně nečekal, že tady nějaký ten gól vůbec dáme. Na druhou stranu nemáme ten tým zase tak hrozný, jenom v té obraně je to prostě znát. A to takže hodně, protože tady opět běží Govu, 4-2 prodáváme, vypínáme, jdeme do dalšího zápasu. Ter Stegen, Schweinsteiger, De Jong, Cap de Via, Ronaldinho, R9, Rashford, Goretzka, ježiš, ty nám zase budou utíkat, to je hrůza. Manuel Neuer, co to bylo? 1-0 vedeme v první minutě, ten týpek udělal hroznou chybu a my jdeme hnedka do vedení. Manuel Neuer, už tady opět po lajně, výborně. Ježišmarja, ale nauč se nahrávat, Neuer. Manuel Neuer, už se tady opět řítí, Manu de Vol, těsně nad, to je škoda. Almada, Seedorf, co spálil, Seedorfe? Neuer, krásný elastiko, Neuer, Manuel, Neuer, my vedeme 2-0, tak tenhle týpek to naopak moc neumí. Ale to nám samozřejmě vůbec nevadí, protože aspoň si tady zastřílíme. Tady doufám, že se v něm nezrodí nějaký druhý Wehrgang nebo tak něco. Kámo, co bylo za pas, tady je Ronaldinho a Basic má zdravý, bohužel nestíhá, Ronaldinho střílí těsně vedle, Trap to jistil. Kingsley Coman, Götze, Neuer, lobíček, elegantní, 3-0, tady přichází pauzečka. A že by týpek dal RQ, no nevypadá to, GG. Tak ano, vypadá, je to RQ a my můžeme hnedka do dalšího zápasu. Ten Almada je v tom týmu zatím takový neviditelný, nejlepší tady určitě Neuer, no a jinak ani upřímně nevím, že tady nějaký ostatní hráče máme. Možná ten Bekryt zatím v té obraně, ten Bremer hodně propadává, no a Mazraoui, tak to je taky velký průšvih. Trap velice solidní, co jsme mohli vidět v tom prvním zápase, ale teď už jdeme na další zápas. Tohle z toho bude průšvih. Neskutečná futý sestava, full pink prostě, růžová barbína a já nevím, co proti tomu budeme dělat. Manuel Neuer, vyzkoušel jednu střelu do norma, vyráží na roh. No a tady jakoby běží Vinicius a nevím, kdo ho zastaví, protože Vinicius nahraje, tady je Mudrik, ale náš Goat Trap chytá. Marcus Rashford, ještě nahrá Mudrikovi, tam je úplně prázdná brána, prohráváme 1-0 opět. Neuer, Manu de Vol, dovolil si lobíček do břevna, ach jo. Almada, Götze, Coman, Götze, troška štěstí, 1-1. Mario Götze se prosadil potom, co tam Coman zkoušel nějaký tričky a nakonec se to k nám odrazilo. A tenhle týpek je opět velice dobrý a tady to bude ještě hodně těžký. Ano, Coman, na Neuera, Neuer. Já jsem se bál, že to trefil vedle, ale dobrý, Manuel Neuer, vedeme 2-1, let's go, otočka je na světě. To je nějaká nová verze kickoffu tohle? Já ho fakt dostal, 2-2, paráda, super, fakt jako. On rozehrál do line na Rodriga a jenom běžel rovně a Basic Alba ho prostě nestih. Seedorf, Neuer, kde to skočil ten Donnarumma, to nevím, ale my jdeme opět do vedení, tak tady to je gólový zápas, to jsme chtěli. Hele, a Neuer hnedka poběží znova, Manuel Neuer, lobuj.
Je, ještě hlavičku. Je. Kingsley Coman už tady piluje lineu. Kingsley Coman, hele, teď on to dloubní. Nádherně, ještě to dloubní. Nádherně a dej gol, prosím tě. Ano, Manuel Neuer. 4-2 vedeme. Manu de Vol, zatím top striker. Seedorf, Coman, Coman, elegantně, krásně, Coman, lobuje, Kingsley, Coman, 5-2, what a goal. Tady přichází pauza a nedivil bych se, kdyby přišlo RQ, že tenhle gol byl opravdu brilantní a je to RQ. Alisson, Konaté, Infon, Gomez, Van Dijk, Milner, to je full Liverpool, je to tak, to je full Liverpool. No tak to počkej, to týpek proti nám bez tak taky točí nebo hraje nějakou challenge. To znamená, že jdeme tryhardit a to znamená, že prohráváme 1-0, protože tady se prosadil Thiago, tak jako paráda. Roberto Firmi, 0-2. To je jakoby znova Thiago. Dobrý, bohužel Liverpool moc dobrý. Ne, že bych to minulý zápas dal RQ, ale dal jsem ho, takže jdeme do dalšího meče. No a máme proti nám Donnarumu, Schweinsteiger, Mateus, juuuuj, Haaland, Ovajran, ježišmarja, to proti tomu nechci hrát. Getse, Neuer, 1-0, Manuel Neuer. Getse na Neuera, Neuer, 2-0. Rape, Tomáš, Kingsley Coman pod sebe, Basic Alba, ještě jednou Basic Alba, Getse, no a kdo jiný na konci ty akce než Manuel Neuer, který dává hat-triky v tomhle zápase. Manuel Neuer, hele, pláchne tady Mateusovi, zkusíme to, on mu pláchne, Neuer, to je škoda. Getse, Neuer, 4-0, Manuel Neuer, 19. minuta, my vedeme, 4-0 a týpek nic. Coman, Fofana, Manuel Neuer, opět na zelenou, to je 5-0. A tady nemůže přijít nic jiného než pauza a nejspíš RQ. Je to tak, přišlo tady další RQčko, no a já si myslím, že asi stačilo pro dnešek. Upřímně mám toho dosti v týmu, ta obrana tam byla fakt jako příšerná. No a ode mě je to teda pro dnešek všechno, já doufám, že se vám buď to video nebo nápad líbil a samozřejmě budu moc rád, pokud to ohodnotíte lajkem. Určitě nezapomeňte i na odběr plus zvoneček, protože každý večer vychází nový videa, no a v popisku máte odkaz na můj Instagram, Twitch streamu, Twitter, TikTok a spoustu dalšího, tak se mrkněte. Mějte se krásně a čau.